toto video je sponzorované Raid Shadow Legends. Trošičku jsem si rozbil mobil. Raid Shadow Legends. Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa, tentokrát to bude o panu Mariánkovi. Posíláte mi každý jeho video, každý jeho TikTok, evidentně chcete vidět moji reakci na něj. Jak dělá ten jeho nový content, přes půl roku možná i díl jsme nedělali žádnou reakci, tak se na to můžeme mít kouknout. A něco si k tomu říci. Už vím, že tady budou komentáře typu, ty mi jenom závidíš, kámo. Ano, nachytali jste mě, je to tak. Je to čistá závist. Já chci být jako Mariánek. Já chci být přímo jako v něm. Už jste slyšeli o Raid Shadow Legends? Ne? Možná jste nebyli pár let na internetu. Raid Shadow Legends je cross-platformová hra, nejenom na váš Android nebo iOS, dokonce i na váš počítač. Chtěli jste někdy mít AAA hru přímo ve svých kalhotách? O to je tady Raid Shadow Legends. V Raid Shadow Legends je přes 500 šampionů, který můžete mít. A tolik kostumizace, bráško. Ale o čem to je, brácho? Tady máte týpka, který mlátí druhýho týpka, a pak jdete dál, který mlátí dalšího týpka. Ale nebojte, bude tam mlátit nejenom týpky, bude tam mlátit orky, draky, všechno možný. Ale pokud nechceš hrát jenom PvE, nemusíš se bát, můžeš hrát PvP a dostat na zadek, jako já. Možná v PvPčku nedělejte to, co dělám já, ale já věřím, že vy si povedete mnohem lépe. Raid Shadow Legends pořád přidává nový content a poslední měsíc přidali největší update, bráško. Přidali Doom Tower. Je to obrovská, gigantická věž, která má 120 poschodí. Strašně moc tajných věcí. A 12 seriózně hustých bossů. Co po mně ještě chceš? Dobře, když se zaregistruješ pomocí mýho linku, nejenom, že dostaneš novýho šampiona Bulvárka, dostaneš ještě 50 gems, XP booster, brášku, energy refill a ještě ancient shard, co pro tebe víc můžu udělat. Pro vyzvednutí odměny stačí kliknout na tady truhlu a zmáčknout collect. Ve hře mě najdete pod nickem Radie Broke a můžete se přidat do mého klanu, který se jmenuje Broke Gang. Pokud chcete zkusit Raid Shadow Legends, není problém, stačí se kouknout do popisku. No, jdeme na to. Jdeme reagovat na pana Mariánka. Zdár! Dneska učím Američanku česky. Už. Je to celkem jednoduchý. Chceš ho tam šoupnout? Miluju. Ano, prosím. Vidíte? Babíš? Je. Je. Sorry lidi. Ale kdo si tam řekl něco, co můžu dávat do videa? Já ji poruším, tak dlužím Jakeovi 100 000 dolarů. Když on ji poruší, tak mě dlužím $1,000,000. John, right here, in from 2021. Czech. And Jake. If I take a sip of an alcohol, any alcohol, beer, White Claw, whatever it is, I'll give you $100,000. If I take a sip of alcohol, I'll give you $1,000,000. This is the deal right here. Takže celý tenhle rok budeme střízliví a i když se vrátím do Česka, tak nikdo nepozývejte na pivo, protože já nic pít nemůžu. Takže stěhujeme se. Kámo, bejt abstinent a bejt ještě Čech. To chce odvahu. Stěhujeme, tady se něco změnilo. Se tady už půl roku jsem dělal reakce a ty jsi ten abstinent, bráško, tak. Nemožné. Čech a nepít pivo. To nejde k... To nejde k sobě, jakoby. To jako kdyby si řekl Rusákovi, nepij vodku. Zblázním. OK, takže Lambo asi někdo ukradl, takže nevadí. Jdem na zlatý hajzl. Už to tady hypuju celkem dost dlouho. Jakeův zlatý hajzl. Cože? Co? Wait. Já jsem něco myslel. Já jsem musel něco myslet. On hypuje lidi. Na zlaté... Sorry, jako... Ale tohle to je reálně... To je geniální. Už jsem vám ho párkrát měl ukázat, slíbil jsem to už hodněkrát, ale takže tady ho máme, jo? Tady ho máme. Zlatý hajzl za 3, 2, 1, ty... Wow! Ty vidíte to, no
hajzet za milion dolarů. Tak a teď už jdem na tu tajnou místnost. On hypoval lidi na Jakeův záchod. Ať už si myslíte o Johnovi cokoliv, musíte uznat, že tohle je geniální. To je geniální. Tajná místnost u Jakea Paula. Tady jsme natáčeli, jak víte, tu reality show, to Team Ten Uncut. Ale tady zatím to nikdo neví, že je tajná místnost. Tak jdem na to. Ale není to zas tak tajná místnost, jo, všichni v baráku tady o tom vyjou a není to zas tak nic extra, je to jenom zajímavý, že tady prostě přístup přes takový tajný dveře. Ale mělo to být Jakeovo osobní studio, kde měl dělat svou hudbu a tak, všechny písničky, všechno tak, ale ani jsme to nestihli dokončit. Tady vidět, jak můžete vidět, že to všechno nedokončený. Tady se nic neděje a vlastně tady tyhle dveře jsou přístup do jeho pokoje. Takže celý tohle z toho video je jenom ukazování Jakeových věcí. Ty jenom závidíš, kámo! Ale je to vtipný. Vemte si, je to fakt vtipný. Vemte si, že já bych teďka šel k Honzovi a začal dělat tohle z toho. Vítejte u Honzy doma, tady máte jeho boty. Tady máte nějaký ženský boty. Fakt jako velký drip, tady samozřejmě je Gucci flip-flops a hlavně tady je Lidl flip-flops, který jsou jako hodně rare. Velký drip, bráško, velký drip prostě no. Jo, hlavně nesmí chybět jako americká lednice, to je jako základ samozřejmě. A tady máme jako kebab hustej, ne, prostě to jako nikdo z vás nemá, prostě kebab kámo doma, víš co, kdo to má z vás. Jo, tady máme Nintendo 64, to z vás nikdo nemá. A tady jako je PS8. Jo, kdo z vás to má, to mi trošku dostáváme první bráško, prostě jako jiná liga, no, prostě no. Tady je taková zlatá místnost, celá je ze zlata, jak vidíte, prostě 24 krátů na všem, kámo, jak záchod, tak i tady jako držák na toaletní papír. Tady máme super tajnou místnost, většinou tam edituje Tomáš, ale jako víš co, je to prostě tajný, o tom nikdo neví, jo, takže tady má Honza nějaký žlutý auto, dělá to brm brm, má je to docela hlasitý. Honza měl nějaký auto, který vypadá jako krabice na kolech, ale vyměnil to za nějaký olympijský auto, nevím. Ale je černý, no. Tady máme tohle co zlatý auto, jak vidíte tady na okruhu má osmiválec, porazí jako všechny Ferrari i Lamborghini. Tady máme nějaký auto zrychlé a zběsilé. Dělá hlasitý brm brm a je na špatné straně řízení nějak, já nevím. Tady tomu novému kontentu, co dělá John. Myslím si, že reálně na český vlogovací scéně momentálně není nic lepšího. Jo, je to takový ten typický flex tup, jo, že já vám ukážu auto za milion, barák za 250 tisíc, vilu za 300 milionů, jo, takový ten typický, ale mě se lidi baví, skvělý. Já k tomu nemám co říct, mě osobně takový content jako na něco se kouknu, ale většinu věcí přeskočím. Myslím si, že to s tím hajzlem bylo geniální. Jestli vás tady ten content baví, super. Ale prosím, už mi neposílejte každýho video. Už dělám tu reakci. Udělám teďka, tady to bude fakt jako... Doufám, že poslední reakce. Jdeme dál. Jdeme se kouknout na video, kde nám John popíše, proč nemá rád Čechy. Nebo jaký má problém s Čechama a s Českem celkově. Bál ses jet do Ameriky? Já jsem to říkal v tom videu, jako jak jsem se dostal do Ameriky. To nebylo, že bych se bál. Když to bylo takový o to, jestli je to správný rozhodnutí a jestli jsem jako nevyhodil 200 tisíc jen tak do p***e. A jestli mě to za to vůbec bude stát, jako jestli to bude dobrý a užitečný pro mě, jo. Jako dá se říct, že jsem se bál,
Ale bylo mě taky 17 let, že jo, ještě jsem toho neměl moc tak nějak procestovanýho. Nebo ještě jsem nikde nezůstal jako nějakou delší dobu a neupustil jsem rodinu na, víš co, na rok. Jako kdybych teď měl někam odletět, takže jo, teď už je to všechno úplně v pohodě, teď jsem za vodou, můžu si dělat cokoliv, ničeho se nebojím a tak, ale když jsem mě bylo ještě 17, tak to bylo celkem drsný, no. Ale zase bylo to nejlepší rozhodnutí mýho života, že jo, takže... Tím tady navazuju na další otázku, se mě tam někdo ptal, jestli bych doporučil dětskám teda výměnný pobyt do Ameriky. A moje odpověď na to je jako určitě, jestli máte nějaký cíl, jako já jsem měl, nebo jestli tam... Jestli si chcete prostě zlepšit angličtinu a tak všechno, tak je to nejlepší rozhodnutí, který můžete udělat. Nic lepšího není na to, aby vám něco pořádně jako otevřelo oči a uvědomili jste si, jak prostě lidi žijou na druhém konci planety a Amerika si myslím, že je nejlepší místo na bydlení teď. Jako když seš, kámo, jo, když asi seš v nějaký obrovský vile, v nějakém obrovském mansionu, asi určitě to může být skvělý. Jenom první věc, jo, ne každý má 200 tisíc na to, aby jel na nějaký výměnný pobyt. Jo, to je jedna věc. Nikdo ti teďka sleku nedá 200 tisíc na běž do Ameriky. Já se teďka nejsem úplně jistý, ale mám pocit, že jsou i levnější způsoby, jak se dostat do Ameriky. Mám pocit, že jeden výměnný program tady se jmenuje Edison, pak je ještě Erasmus a ještě něco, vím, že jich je pár. Ty, kteří budou vědět, tak asi napíšou do komentářů, který existují. A kolik, který stojí, mám pocit, že možná některý jsou i zadaná, ale teďka si fakt nejsem jistý. Ale ohledně toho jazyku, už jsme se o tom bavili v mém videu o jazycích, že prostě nic nenahradí to, než mluvit a mluvit a nejlíp ještě v té zemi, ve který se chcete naučit ten jazyk, jo. Takže to je jasný. Že je Amerika nejlepší na bydlení? Asi jako když bydlíš v takovém mansionu, v takové vile, může to být určitě skvělý, ale nevím, jak John třeba řeší ostatní věci, které řeší normální lidi. Jo, asi bude mít pracovní vízum nebo možná studijní. A je to takový... Je to sporný, jo, záleží, jestli chcete bydlet ve městě nějakým větším, nebo chcete bydlet někde za městem, je to fakt jako obrovský rozdíl. Jo, je to samé jako v každý zemi, ať už tady v Čechách, tak už tam v Americe, jo, že třeba Praha je tisíckrát dražší, než kdybyste bydeli tamhle za flítkem místkem, nebo já nevím, nějaký random místo si můžete vybrat, jo. Zase musíme se uvědomit, že John přece jenom bydlí s lidmi, kteří jsou superstars, neboli pan Jake Paul, který je fakt bohatý. Otázka je zase... Normální lidi podle mě bydlí trošičku jinak. Třeba pan Michal Šoport, snad to říkám teďka už správně, vím, že jste mě opravovali, ukazuje tu realitu toho amerického pobytu a tam, kde lidi bydlí a jak se to zařídit všechno, tak mnohem líp. Jo, tohle je trošičku zkreslený. Musíte chápat, že John je fakt jako ta success story. Srovnávat normálního člověka a třeba Johna je strašně jako těžký, protože co si budeme, jako John měl docela štěstí, jo? Když to všichni říkají, tak měl docela páku. A není to jenom štěstí samozřejmě, je to tím, že chytil dobrý moment, našel dobrý lidi a pracoval na sobě, hlavně pracoval na tom střihu. Jo, a to jsou stovky, ne tisíce hodin. Pokud tady je někdo, kdo si pamatuje jeho battlefieldský ty sestřihy, montáže, nebo montáže CSka, tak ví, že ten člověk jako fakt na tom pracoval. Není to jen tak. Pokud jste normální týpek, který třeba teďka chce jít pracovat do Ameriky, budete tam za rok nebo za dva, kde je John? Asi úplně ne, ale myslím si, že pokud se budete snažit, tak nedopadnete zase špatně. Jo, vždycky v Americe nebo kdekoliv ve světě se hledají šikovní lidi, zvlášť programátoři a celkově online. Celkově lidi, kteří se pohybují v onlineu, kteří tomu rozumí, tak se hledají všude, nejenom v Americe. Hrají se všude, kámo, je to prostě teďka důležitý job, no. Jsme čím dál víc digitální a tak dále. Keci, různý keci, který nikoho nezajímá, já vím. Jenom pro ty mladší, pro teenagery a lidi, kteří jsou úplně jako děti.
tak vám řeknu, že Amerika není tak perfektní, ale to není žádná země. Jo? Můžeme třeba porovnávat sociální zabezpečení v Americe a sociální zabezpečení tady. Třeba když se vám něco stane v Americe, nedej bože, tam to funguje trošičku jinak, než to funguje tady, jo. Nedej bože, si zlomíte ruku, tak nebo budete mít nějakou vážnější nemoc, tak je to o něco dražší v Americe samozřejmě, než tady v Čechách. Každá země má svoje plusy a mínusy. Neexistuje žádná pohádková země, kde je všechno perfektní. A když tam přejedete, tak vám dají milion na ruku a teďka vám dají vilu, ve který můžete bydlet. Jo? Já vím, že hodně lidí, kteří třeba koukají na takovýhle videa, tak vždycky hledají nějakou jako zkratku životem, že teďka teďka já přijedu do Ameriky, napíšu Dreamovi, hej, Dreame, můžu pro tebe stříhat a budu teďka u něj bydlet. To se většinou nestane. Budete asi jeden z milionů. Konečně dorazím do LA, takže se hrozně těším a snad to sám nespadne. No. Tak akorát jsem dojel na místo, kde bychom měli bydlet a Kovy by tu na mě měl čekat, ale bohužel ho tu nikde nevidím. Tak o 15 minut, konec dobrý, všechno dobré, nakonec jsme se s Kovym našli. Hi everybody, Charlie here. As you probably know by now, my roommate Martin recently pulled a prank on me. Jalapeno pepper hot sauce. It's like a super hot sauce. Switch the hot pepper sauce for the ketchup from our fridge. Leno, stand up. If you call this shit a prank, then I will show you what prank means. Yeah, he just switched the ketchup for the chili sauce, ha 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 ha, pretty basic. Ale občas se mi zdá, že tak John podává, no. Whatever. Zakecali jsme se úplně zbytečně o tady tomu, ale pokračujem. Rozhodně doporučuju. Jak dlouho ti trvalo, než jsi se pořádně rozmluvil anglicky mezi lidma v Americe? Já bych řekl, že tak třeba 3-4 měsíce. Ale to jsem trénoval jako každý den, já jsem se svýma rodičema nebo s tou rodinou, které jsem tady bydlel, tak jsem se s nima každý večer bavil třeba 3 hodiny. Učil jsem se slovíčka, který tady používají, ten jejich slang a tak. Po tak 3-4 měsících jsem se tak nějak přestal bát chodit před tabulu a mluvit anglicky a myslím si, že to mě jako taky hodně pomohlo. Kdybych tady jen tak bydlel a nechodil do školy, tak si myslím, že mi to potrvá třeba rok, než se rozmluvím. Ale tím, že mě prostě učitelé poslali před tabulu a já jsem musel něco říct před celou třídou Američanů, tím si myslím, že jsem se naučil toho taky zase nejvíc. Tady ty zkušenosti z té střední byly prostě asi nejdůležitější pro můj rozvoj angličtiny. V čem tě změnila Amerika, pokud nepočítáme to, že si vyděláváš těžký keše? A hlavně změnila asi v tom, že jako všechno je možný. V Česku máte prostě třeba 1% příležitostí, které máte tady, jo. Tady můžeš prostě být čímkoliv, dělat cokoliv, vydělávat si jakkoliv, dělat, tady neexistují nějaký pravidla a prostě všechno je možný. Obzvlášť v LA, kdy tady prostě tady ty lidi, se kterými já se stýkám, tak nikdo nemá jako opravdovou práci. Všichni dělají nějaký sociální sítě nebo prostě makají na něčem online, jako nedělají moc, víš co, pracují třeba 2 dny v týdnu, ale zase jsou chytří, mají connections prostě, spojení. Já nevím, mně to přijde takový, že tady lidi můžou fakt žít ten svůj sen a dělat cokoliv, co je baví a nějak si vydělat peníze tím, co dělají. Já si myslím, že prostě v Česku to tak moc nechodí. Samozřejmě za prvý více lidí, za druhý je to obrovský stát nebo obrovská země samozřejmě. Víc možností v online 100%, to je velice dobrý point, protože z vlastních zkušeností vám můžu říct, že je strašný problém, protože většina marketáků nebo lidí, kteří jsou na nějaký vyšší pozici a rozhodují o něčem a hodně často nerozumí tomu online světu vůbec, jo. Oni nechápou, proč influenceři nebo, jo, to už jedno, Twitch streameři, YouTubeři, je to úplně jedno, chtějí tak velký keše za tu reklamu. Zase říct, že vydělávat v České republice tím, co tě baví, ať už to natáčení videí, streamování, blablabla. Nevím, jako stačí se kouknout, kolik tady máme youtuberů, kolik tady máme streamerů. A to jsme taková malinká země. Jo, a ten YouTube je tady rozjetý už dlouhou dobu a točí se v tom opravdu dobrý prachy. Nebavíme se čistě jenom o penězích z YouTube, bavíme se ještě o penězích za reklamu a tak dále. Je to podle mě
hodně, hodně dobře najetý, tady už se trošičku posouváme dál, že už tady není tolik lidí starších, který tomu nerozumí, že už se do toho postupně dostávají, jo, zvlášť teďka díky té situaci, která je teďka ve světě, že víc a víc lidí je online, protože co jiného mají dělat samozřejmě. A nikde jinde na světě jsem to neviděl, že by to tak bylo. A prostě já si myslím, že budoucnost je v internetu, jo, takže tady ty sociální sítě to nikdy neumře. A to jsem si myslel, že nikdy jako neexistovalo, jo. Já jsem si myslel, že musíš být prostě obrovský youtuber, aby ses mohl vydělávat hodně a nějak, žít si tak nějak dobrý život. Ale jako fakt tady normálně lidi s 50 000 sledujícíma prostě si vydělávají jako hodně na to, že prostě dělají jenom sociální sítě, jo. A otevřelo mě to oči v tom, že Američani jsou extrémně pozitivní, ať už jsou v jakékoliv situaci, tak prostě vstanou a jsou pozitivní, jsou namotivovaní a pořád něco chcou dělat, jsou takový hyperaktivní, cílevědomí. A jak prostě v Česku, já jsem si vždycky myslel, že Američani jsou tlustí, ty vole, líní prasata, jo. Ale já vám říkám, že já jsem tady v LA nebo v Kalifornii viděl míň tlustých lidí než Brně v Olympii. Prostě Češi jsou, já nevím, jak vám to mám vysvětlit, a myslím, že dokud sem nepřiletíte a neuvidíte to svýma očima, tak si nikdy neuvědomíte, jak prostě Češi jsou takový, jakože se jim do ničeho nechce, jsou takový líní, ty vole, nejsou namotivovaní, prostě jenom by chtěli být doma, hrát na počítači, jo, všechny děcka, ty vole, tady hrajou sport. Já tady neznám ani jednu děcku, který by nehrál nějaký sport, jo, a prostě v Česku jenom všichni, kup mě počítač, hele, já hraju CSko a chci být profesionální CSko hráč, můžeš mě nějak jako namotivovat a dát nějaký peníze do toho, jako ty vole, v Česku tam všichni jenom v pokojičkách hrajete prostě na počítači. Johne, bráško, ale jak ty ses prosadil na YouTube? To nebylo jenom posilování, to bylo taky sezení na kompu, hrání Battlefieldu a dělání montáží, že jo, to taky si prosadil x hodin, to se nedělej, jo. Jako jo, sporty jsou skvělý, já když nad tím přemýšlím, nad tím sportem, když jako znám spoustu lidí, který dělají florbal nebo jako nějakou takovouhle věc, gymnastiku, atletiku, ty nevím. Jako je asi možná pravda, že tam je to víc zažitý, ale tady je taky spoustu lidí, který to dělá. Jo, vem si, který máme hokejistů, fotbalistů, to je úplně šílený a to jsme taky, fakt jako malinký stát. Ohledně té pozitivity americký, tak to je známá věc, že celkově jako ten západ nás bere jako ten východní blok, takže ano, lidi z východu nejsou dost usměvaví, nejsou pozitivní, ale všichni asi víme, že čím to je, ne? Chceš se bavit o komunismu, pádu komunismu, korupci, co tady všechno byla. Chceš se o tom bavit? Jo, chceš se bavit o 90kách, třeba tady, potom v 90kách na východě jako dál ještě Rusko, Kazachstán a tak dále. Jo, je to strašně zvláštní, je to srovnávat Ameriku a ten jejich přístup a náš přístup. Náš přístup je úplně o ničem jiným a to už jenom z historického hlediska, jo. Vem si, kolik lidí tady nevěří vládě a to má čistě historický základ. Chceš opravdu srovnávat postkomunistickou zemi a USA? Opravdu? Jo, pamatuj si, že kdy u nás padl komunismus, jo? 1989, chci říct 17. listopadu. Sorry, nevybavuju si teďka úplně. Jo, je samozřejmě, že tady to je úplně o ničem jiným, jo, jakoby, tady si hodně lidí ještě pamatuje, jak se žilo tehdy. Já nevím úplně, o čem John mluví ohledně toho sportu, já jako, Česko je docela aktivní národ, aspoň z mých zkušeností, já nevím, jak, kde on vydůstal, Ostrava, Brno, tam někde, sorry, nevím, tak houbaření a celkově jako, jít na procházku, nebo jak se říká, hiking teďka, to je docela populární tady v Čechách. Mám takový pocit, jako... Bylet v LA, kde všichni si hlídají postavu a každý druhý je herec, nebo se snaží být herec a tak dále, nebo online creator, který se snaží vypadat jako krásně pro svůj Instagram, je asi něco jiného, když srovnáváš, ano, celkově Českou republiku. Já vím, že tady rozkytávám, rozpitvám úplně zbytečně, já jenom jako...
trošičku to porovnávání jako je takový zvláštní, ale chápu, proč to dělá. Lidi to zajímá samozřejmě. Ale tak zase je to taky tím, že tady máme pořád hezky. Dneska jsou skoro Vánoce a my tady máme prostě 26 stupňů, že jo, takže tam také hrál nějakou roli samozřejmě. Tak taky v Česku, když jsem byl, ty vole, byla tam zima, tak jsem mě taky nechtěl nic dělat, ale prostě tím to je, jestli máš nějaký cíl se někam dostat, tak musíš vypadnout z toho Česka, jinak to je prostě základ. A není to jednoduchý, protože v Česku jako nikdo nemá moc peníze, takže odletět do Ameriky z Česka je taky složitý a musíš si najít nějaký plán, jak to udělat. Takže tak, já prostě Američany miluju a mám takový stejný mindset jako oni. Nikdy jsem nezapadal do Česka. Zase bych ten český online úplně neschazoval. Už díky bohu se to posunulo dál, pořád je to větší a větší. A už nemusíš být ten typický youtuber obrovský, nebo typický obrovský streamer, nebo něco, jo, můžeš být fakt člověk, který má 200-300 lidí třeba na streamu, nebo člověk, který má třeba na videu jenom 50-60 tisíc views a už můžeš vydělávat docela dobrý prachy. Jo, i takový youtuber jako jsem já, který není úplně největší, si dokáže dost dobře vydělat. Už si můžete fakt vydělávat jenom Instagramem, nebo si vydělávat krásně TikTokem. Existuje docela hodně lidí, kteří tady dělají velké věci. Jo, ať už se bavíme o Kazmovi, ať už se bavíme o Explovi, ať už teďka začal dělat pokec docela jako zajímavý věci. Pořád je tady hodně lidí, kteří dělají ne úplně v obrovský věci jako na mezinárodní měřítku, ale takový velký lokální věci zajímavým stylem. Díky bohu je to čím dál víc a ta scéna se pořád někam posouvá, ten český online se pořád někam posouvá. Jsme pozadu, samozřejmě, že jsme pozadu. Samozřejmě zahraničí je to o něčem jiným, no. Je to opravdu o něčem jiným, v tom má jako John 100% pravdu. Náš československý online svět pořád roste a roste a roste. Jo, ale pořád nemůžeme to srovnávat s Kanadou, s Amerikou, s Anglií, je to fakt o něčem jiném. To 100%. Jseš chytrý člověk, jediný co mě mrzí je to, jak strašně materiálně založený seš. De facto lidem přinášíš jen osvětu, jak získat peníze a jak moc peněz ty máš. A já to vidím pořád u svého TikToku nebo jako ve svých zprávách na Instagramu, jak mě všichni píšete, jestli jsem vůbec šťastný, jako proč jsem tak materiálně založený, proč chci tolik peněz a že ty peníze ani nikdy neutratím, jako na co potřebuju 500 000 měsíčně, že jim stačí 60-100 tisíc nebo tak. Vemte si to třeba tak, že já si myslím, že všichni z vás by chtěli bydlet v baráku jako je tenhle, nebo že by prostě vzali tenhle barák radši než nějaký barák, ty vole, v Ostravě, jo, za třeba 3 000 000. Ale jenom na udržení tohohle baráku potřebujete vydělávat přes 5 000 000 korun měsíčně, jo. Takže prostě já mám vysoký cíl, já se nechci vrátit do Česka a bydlet tam někde, vole, v Ostravě, kde budu mít prostě, já nevím, vole, inkaso 20 tisíc nebo tak. Já chci bydlet někde tady, kde prostě si koupím nádherný barák a budu muset platit, já nevím, 750 tisíc měsíčně, jenom abych na ten barák jako tam nějak udržel, nebo prostě zaplatil a tak všechno. Takže to není, že já chci pořád peníze, já chci mít co nejvíc ty vole materiálních věcí a tak. Já jsem jenom založený tím, že za 3 roky, za 4 roky si tady chci koupit barák a mít tady nějakou budoucnost, založit pořádnou firmu a k tomu všemu potřebuješ mít prostě hodně peněz. Takže jako já, kdybych si vydělával 60 tisíc měsíčně, tak se budu muset vrátit do Česka, ty vole. Protože tady za 60 tisíc si ani nemůžu, ty vole, jít do restaurace objednat steak, jo. Takže ono prostě to jsou jiný hodnoty, ale zase na druhou stranu já chápu, že když jste vy děcka prostě za nic neutrácíte, tak 60 tisíc měsíčně jako tak není vůbec špatný, jo. Ale prostě to není, že já chci jenom peníze a ty vole, jenom vám tady chci flexit, kolik všeho mám, ale chci prostě tak nějak tím debilním flexením namotivovat lidi. Já si myslím, že se mě to hodně pomohlo, že se mě to podařilo, jo. Já jsem neměl čas dělat nějaký content v češtině, jak mám teď, jo. Takže já jsem prostě nahrál ty vole 2 TikToky denně, kde jsem vám jenom flexil, jako jak tady všechno je super. Nasral jsem tisíce lidí, ty vole, a teď jsem těch tisíce lidí převedl na svý faroušky nebo na lidi, co mě teď poslouchají a můžu jim přidat nějakou hodnotu. Kalifornie je za prvý jeden z největších států, za druhý je to stát, ve kterém je například Silicon Valley, že jo? Tam jsou ty big tech companies, Hollywood a tak dále a tak dále a tak dále. Jo? Je to fakt stát, který vydělává hodně, hodně peněz. Točí se v něm hodně, hodně peněz. Jo? Vemte si, že tam má sídlo
Google, Facebook, Apple a tak dále, jo. Tím pádem já můžu vzít ten nejchudší stát, třeba Kansas, Mississippi, a srovnávat to s Českou republikou, říkat, no, vidíš, tady v České republice se máme tisíckrát líp než tamhle v Kansasu nebo v Mississippi. Musíte si uvědomit jednu věc, John neukazuje život normálního člověka v Americe. John ukazuje život lidí, kteří jsou to 1% těch nejbohatších. Jo, jenom kde bydlí, Calabasas, teďka, že se stěhoval do Miami, ale Calabasas, tam je Drake, tam je Kanye West, tam jako bydlí fakt superstars. Jo, on ukazuje úplně jiný život, než má normální člověk v Americe. Normální člověk v Americe nevydělává 500 tisíc korun měsíčně, jo. Jejich platy se pohybují, kolik to je, myslím si, že za rok to je 40 nebo 50 tisíc nebo něco takového, teďka si úplně nejsem jistý. Co si budem, je rozdíl, když se bavíme o zemi, která zažila pád komunismu, privatizaci a která to nezažila, jo? Která byla vždycky demokratická, kapitalisticky zaměřená. A země, která má, jo, zemní plyn, ropu a tak dále a tak dále. A ještě tam, o tam teď je Facebook, Google a všechny takovýhle big tech, jak se tomu říká. Je samozřejmě obrovský rozdíl mít $1 million v Kalifornii, kde je to jeden z největších a nejbohatších států, a mít $1 million třeba v Mississippi, Kansasu a tak dále, jo. To samý je rozdíl mít $1 million v Americe, ještě k tomu v tom jeden z těch nejbohatších států, a $1 million v Česku. Myslím si, že to dobře John popsal v tom, jak porovnal, jo, s tím steakem, jako jo, je to asi zveličení, ale jo, je, fakt to stojí všechno mnohem víc než tady u nás. Jo, taky samozřejmě, když si vezmete mít milion českých korun v Praze a mít milion českých korun někde na vesnici, je taky obrovský rozdíl. John vám ukazuje jako ten nejlepší high life, který můžete mít jakoby v Americe. Takový ten luxusní a hustý život, ale samozřejmě to se liší od normálního člověka. Doufám, že to lidi chápou a že teďka fakt nepůjdou do té Ameriky s představou, že hele, do 2 let budu tady milionář a budu mít vlastní firmu. Možná se to někomu povede, ale myslím si, že bohužel většině ne. Já chápu, proč on ukazuje ten extravagantní, ten jako hustý luxusní život, protože normální život Američana by asi pro většinu lidí nebyl tak zajímavý, si myslím, jako jednou, dvakrát to porovnat, jasně hustý, ale lidi si fakt musí uvědomit, že zvlášť ty mladší, že takhle reálný život v Americe jako nevypadá, jo. Není to fakt extravagantní luxusní party 24/7 a teďka budeš bydlet ve vile a teďka budeš bydlet v mansionu. Bohužel realita normálních lidí je samozřejmě někde jinde. Ale myslím si, že tady ten content je pro spoustu lidí zajímavý a možná i motivační, co já vím. Mě osobně to moc nezajímá. Nezajímá Jake Paulův záchod za milion, jeho tajná místnost a nebo to, jak vypadá jeho mansion. Ale to je možná tím, že nemám rád Jake Paula. Ale já jsem rád, že přece jenom, nevím, jestli dal na tu kritiku, tady jsem já, ale John Mariánek, jsem z Česka, ukážu vám, jak se tady prosadit, jak třeba se dostat na střední školu tady, jak mít nějaký, jako jak se tady žije a takovýhle věci, jak to třeba dělá Michal Sopor, ale úplně z jiný stránky z toho, že ukážeš ten high life, a nebo to měl v plánu od začátku změnit ten content, ale že ho změnil na něco úplně jiného, něco, co je hodně zajímavý pro hodně lidí a je to takový unikát v Čechách, že fakt český tvůrce ukazuje, jak žít ten extravagantní a luxusní život v Americe, nebo jak se žije. Já se omlouvám, že takhle moc jako kecám, ale já jenom přemýšlím na hlas, Jdeme se kouknout na poslední den v Kalifornii. No, uvidíme. Dneska je to smutný. Poslední den v Team Ten Houseu. Takže jdem se zbalit. Letí nám to za 6 hodin. Tak jdem na to. Já to tady trošičku katnu, přeskáču, protože tam se nadělo úplně nic zajímavého. A vrhneme se na tady ten jakoby trošku takový proslov, co tady John má, a něco si k tomu řekneme.
a to bude asi poslední video, na který budeme reagovat. Zvažovat žádný záběry ze cvičení nebo tak. Jsme tady na střeše hotelu, ve kterém tady budeme teď bydlet další dva týdny, až nám nachystají ten nový barák, do kterého se budeme stěhovat. 30 minut denně tady do toho kecám, ukazuji vám tady nějaký zajímavosti a vypadá to, že to funguje a vám se to líbí, takže je to šílený. A i ty vole na TikToku, jo. Ještě jsem asi neviděl větší český účet na TikToku. Johne, do tady té chvíle jsem byl skoro se vším v pohodě. Ale nezapomeň na pana Mikulu. Nikdy nezapomeň na Ondy Mikulu, to je legenda českého TikToku, to je bůh českého TikToku. Nikdo není lepší než Ondy Mikula. To ti říkám, bráško. Koukej na ty views, kámo. To je prostě, ten člověk je blázen, to je jeho grind, kámo. Jo, 2.5 mega, kámo. To video bylo extrémně zajímavý. A obnovím svůj kanál, kde mám už přes 100 000 odběratelů. A bylo to hrozně virální, ne? Teď všichni o tom dělali ty reakce a tak všechno. A vlastně to v tom TikToku dobré. Říkám, že to během tohohle roku budu největší TikToker v Česku, ty vole. A mně se to vlastně tak nějak divně kurva podařilo. Takže... Kámo, Ondy Mikulu nikdo neporazí. Nikdo, bráško. Pojďme si to shrnout všechno. Už tam vidím komentáře typu, buď to lezeš Johnovi teďka do zadní části těla, nebo jenom závidíš, seš tlustej, šilháš a máš to se zubama. Všechno je validní, kámo. Máte pravdu, určitě, tleskám. Nevím, jestli John reálně neměl ten čas natáčet ty normální videa a dělat tady ten typ kontentu. Myslím si, že je reálně je něčím unikátní a něčím zajímavý na české scéně. Co vadí osobně mě, je trošičku to kopání do Česka. Chápu, že John se takhle snaží ty lidi namotivovat k něčemu, jo? Ať už je to, aby začali se sebou něco dělat, nebo aby začali přemýšlet trošičku jinak o tom kontentu a co se dá vlastně dělat, jaký jsou možnosti. Je to dobře, je to špatně? Nevím. Jo, já jsem si myslel, že John prostě bude tady měsíc populární a potom jako, že se na to vykašle. Já jakoby nechápu pořád stále jednu věc, proč dělá ten content pro Česko. Jestli to náhodou není tím, že Jake Paul není úplně oblíbený na tom celosvětovém YouTube, jo? Že kdyby se teďka ukázal jako Jake Paulův kamarád, teďka dělám tady videa, tak by to možná nikoho nezajímalo na té globální scéně. Nebo jako víte co, no jako myslím to na tom anglicky mluvícím YouTube, takhle to myslím. Nebo je to tím, že chce těm lidem reálně ukázat něco jiného. Já nevím. Takový content mě úplně nebere osobně, ale chápu, že hodně lidí to může zajímat. Je to opravdu něco jiného, něco unikátního na této scéně. Poslední dvě věci. První je ta, že bych možná ukázal ten reálný americký život, jak si žije průměrný amík. Ale nevím, jestli jako to lidi bude zajímat. Protože evidentně tady to funguje líp než ten obyčejný život. Jo, protože tohle je samozřejmě, jak už jsem říkal, to je život těch bohatých a kontroverzních hvězd. My tady to v Česku úplně nemáme. Zase v Americe toho je až moc. Je to takový přesycený trh. Tady to dělá asi jenom John, takovýhle typ kontentu. Druhá věc je, že podle mě hodně lidí z Česka úplně netuší, kdo je Jake Paul a jak se dostal tam, kam se dostal. Já s tím, co dělá Jake Paul a jak on dělá content, úplně se mi to nelíbí. Myslím si, že tady je nějaký dvojí metr na tom YouTube. Tak je dobrý se uvědomit, že spoustu lidí žije ten svůj vysněný život přes Johna, jo? Že jejich sen byl nebo je mít takhle obrovskou vilu nebo takhle v takový obrovský vile bydlet. Žít v LA a být jako hustý a tak dále. Jo, to je taky asi dobrý se uvědomit, že takových lidí je hodně. Abyste pochopili, já neříkám, že prachy jsou špatný, nebo tak, nebo že bez peněz se každý obejde, nebo je skvělý být chudej. To vůbec neříkám. Prachy jsou skvělý. Ale ne vždycky vám ty prachy
přinesou štěstí a všechno, co hledáte v životě. Jestli vám můžu poradit jednu věc, jestli třeba koukáte a cítíte se blbě, že nežijete takový život jako John, je strašně jednoduchý zeditovat content na internet tak, abyste vypadali šťastný. Nebo abyste vypadali tak, že vás všechno baví, že je všechno skvělý. Ale co spoustu lidí neukáže, jsou ty těžké chvilky. Jo? Vidíte to jak na Instagramu, že všude víte ty šťastný lidi a jak jsou strašně pozitivní a všechno je skvělý a tak dále a tak dále. Není tomu tak. Každý má své problémy. A v určitý moment zjistíte, že fakt v těch penězích to štěstí není. Jo, je skvělý mít prachy, neříkám, že ne. Je to fakt opravdu skvělý, koupit si, co chcete. Dělat si, co chcete. Jo, je skvělý, že já můžu vstát ve 4, můžu vstávat v 5, můžu vstávat, nevím, v 8 večer a nikdo mi nemůže nic říct a stejně vím, že příští měsíc já budu v pohodě a dalších možná x měsíců budu v pohodě. Ale ty prachy nezmění to, co je ve vás. Ať už máte nějaký mentální problémy. Zlehčí to? Samozřejmě. Nemusíte mít pak stres z těch peněz. Ale fakt, to neznamená, že ty prachy vás udělají šťastným. Existuje spoustu bohatých lidí, kteří jsou nešťastní. V určité části, kdy už máte dost peněz, nevíte, jestli jsou vaši kámoši, vaši praví kámoši, nebo jsou jenom s váma kvůli tomu, že máte prachy. Nevíte, jestli ta holka, se kterou jste, má ráda vás, nebo má ráda vaše peníze. Jenom taková myšlenka na závěr. Jak říkám, peníze jsou fakt skvělý. Zlehčí vám 100% život, ale co je důležitý v životě, nejsou ani prachy, ale jsou to spíš ty dobrý kamarádi, ty malinký momenty, které v životě zažijete, kdy prostě třeba, já nevím, ve 4 ráno se začnete smát úplně něčemu hloupýmu se svýma kámošema, nebo zažijete nějaký vtipný situace s kámošema. To je mnohem lepší než nějaký prachy, protože to si za prachy jako nekoupíte. Jo, můžete si koupit nějaký zážitky, můžete si koupit auta, můžete si koupit baráky, můžete si koupit cokoliv, ale hodně často mají lidi nějakou díru v sobě, jo, kterou se snaží zaplnit těma prachama. Ale jak říkám, prachy vám určitě 100% zlehčí život. A prachy jsou skvělý, je skvělý je mít, je skvělý, že fakt můžete jít do obchodu, vykoupit ho, můžete jít tamhle, koupit si 20 iPhoneů, ale jediné, co vás v životě dokáže obšťastit nebo udělat šťastným, jsou lidi. Jo, vaše blízký, vaši kámoši, vaše rodina, vaše holka, to už je na vás. To je taková asi moje finální myšlenka tady toho videa. Já vím, že to je takový klišé, ale je to prostě pravda. Jo. Je hezký koukat na hezký lidi, kteří ukazují hezký baráky za miliony a miliony dolarů nebo korun. Ale občas se zeptat, jestli ty lidi za tou kamerou jsou tak šťastní, jak ukazují. Teď nemluvím jenom o Johnovi, já si myslím, že Johna to baví evidentně, proč ne, ale mluvím i o jiných lidech, jo, že bavíme se celkově od Instagramu, YouTube, ať už cokoliv. Že hodně často lidi neví, čím si ty lidi za kamerou prochází. Já nevím, jestli tady to video někdo dokoukal do konce, jestli jo, děkuju za vaši pozornost. A děkuju, že posloucháte moje bláboly, děkuju, že mě podporujete a taky děkuju sponzorům, že díky bohu můj kanál pořád roste a roste a že vás to baví poslouchat moje keci. Díky moc, mějte se a čus bus autobus.